Natočili jsme pro vás nový pořad. Není nic hezčího, než když prostě na stánku vidíte kluka, který načepujete ležák a jemu se úplně rozáří obličej. Jo? Ten pořad je o pivovarech v Karlovarském kraji. K pivovarnicí jsem se dostal tak, že jsem si k nějakým Vánocům přál set na domácí výrobu piva. Představíme vám 11 konkrétních příběhů a nespočet piv. Ta barevnost těch mini pivovarů spočívá v tom, že každý máme to pivo jiný a tak by to mělo být, tak by to mělo zůstat. Zažili jsme toho opravdu hodně. Blahodárné a zdravé. Je to pořad o chuti. Když jde přímo z tanku, tak je to to nejlepší, co můžete mít. Je to pořad o hrdosti. Já jsem si v životě nekoupil pivo v pece a v životě je to prostě, to bych radši odešel odsaď, než abyste tady prodal pivo v pece. Jo. Je to pořad o vůli. Jsem poslední opravdu řemeslný pivovar. Děláme, co jde, tak děláme ručně. Je to pořad plný příběhů. Richard Gere, když šel na filmový festival do Karlových Varů, tak z letiště jel rovnou k nám na piva, což je hezké. Je to pořad plný radosti. Když se to vaří s láskou a s chutí, tak prostě to takhle vypadá. Je to pořad o úspěchu. Ty lidi viděli, že to je kalný, tak to vylejvali. Takže furt jsme si říkali, jestli to je správný směr. Je to pořad o budování tradice. Na toto seberete sílu pouze jednou za život. Ale určitě bych do toho šel. Je to pořad o cestě. O cestě za pivem. A než vám pivovary představíme, řekneme vám, jak a proč to celý vzniklo. Pohodlně se usaďte. Nejlíp si k tomu otevřete láhev regionálního piva a vydejte se s náma na cestu za pivem. Koho to napadlo? Jak to vzniklo? Bylo to v hospodě? Normálka, to je jasný. V hospodě u piva, kde jinde. Seděli jsme ve Sleši, že jo, a u toho Pavel Pavlů s náma a říká, hele kluci, tak jako kraje jsou dobrý pivovary, proč třeba nám točit jako pořad, vole, o pivovarech v Karlovarském kraji? No a bylo to tam. Víte co, když víte proč, tak taky víte jak, to je taková moudrá věta. Já jsem to zoufale chtěl. Celý ten koncept se nafoukl o další věci prostě. Nebude to jenom pořad, budou to tiskoviny, budou to mapy, bude to brožura s popisem těch pivovarů, s fotkama. Bude se to cpát do celé republiky prostě přes internet, přes placený dosah, takže myslím, že to bude snad. To je hrozně jako výborný pro to pivo, že? To je paráda. Takže vy vlastně děláte osvětovou činnost. Tohle je show, že jo? Už na úvod, než jsme do toho pořadu šli, tak jsme se s Petrem zařekli, že nebudeme žádným způsobem hodnotit ty piva. Nebudeme říkat, který pivovar je lepší, který pivovar je horší, který pivo chutná, který pivo nechutná. O tom to jakoby až tak není. Není to soutěž, jasně. Není to, nechtěl jsem z toho dělat žádnou kompetici. Ber nebo nech být a když ti chutná pivo, který piješ už 20 let, tak je to super, tak ho pij dál, to, na tom není nic špatného. Každý ten pivovar má jakoby co nabídnout. Za prvý je každý v jiný lokalitě, je na jiném místě. Některý pivovar je prostě v zámku, takže je jasný, kdo tam bude jezdit. Tam jezdí prostě turisti, tam jezdí rodinky s dětma. Jiný pivovar prostě je zaměřený míst na produkci ven. A udělali to třeba v Krušnohoru prostě v bývalý jednotě. Hrozný baráků, prostě jak to koupit za pár korun, relativně, a půjštalo tam pivovar. Každý ten pivovar je úplně jiný a najde si svýho uživatele. Svýho milovníka piva. A jak se stalo, jestli jsme teda do každého šli a ochutnali pivo? Ano, přesně tak. To byl náš záměr, my jsme spojili příjemný s užitečným. Je to nádherný, určitě prostě to řemeslo je krásný. Řemeslo, to je krásný slovo. Vyšel den, že jsme třeba točili dva pivory za den. A to byl jako záhul jako prase, protože když si dáš v jednom pivu při natáčení třeba 80 kousků, pak sedneš do auta, ty vole. Jdeš do dalšího pivoru. Jako řidič. A v tom druhém pivoru tam jako sedí, doufám, že to nebude na tom rozhovoru moc znát a vypiješ další 4 kousky. Jako docela na lásku. Ale rád piju a už zdraví. Tak na zdraví, pánové. Děkujeme. Díky. Na zdraví, prosím, pěkně. Díky moc. Že budeme zdraví, vyklidnění, aby jsme... Tak, a krásný. Ale budeme mluvit o umírněném pití. Myslím si, že celý to natáčení bylo docela punkový. Jo, dost. Prostě jsme se sešli jako parta kámošů, celý ten štáb byl jako super a užili jsme si to. A v tom videu jsem si to nebude znát na kvalitě toho provedení videa, ale bude to znát na té atmosféře. My jsme to chtěli dělat uvolněně, jsme s těma lidma komunikovali napřímo, nemluvili jsme spisovně, s většinou z nich jsme si nakonec potykali. To je pravda, drtivou většinou. A to si myslím, že je pro ten pořad důležitý, aby když už
někdo na to bude koukat, tak k té pivní kultuře to prostě sedí víc, že tam budeš uvolněný, pokesáš asi pivko, něčeho se zasměješ, on ti to ukáže a odejde spokojený domů. Sedět u piva je prostě pohoda, není to žádná šroubovaná. Prostě není to, není to nucený, no. Že tady dám jako většina chlap, jo. Ženský, to jsou jenom manželky, takže to je... Jenom manželky, když to vystříněte. Myslím si, že to celý bude stát za to, že to bude hlavní produkt, který ten náš kraj může jako strašně prodat. Protože... Pufas to ocenil. My tady nemáme tolik tradic, které by jako fungovaly. Máme tady matonku, máme tady jako pár výrazných značek, které jsou spojené s naším krajem. Ale ty malý pivory kraftový, které šly za poslední leta strašně nahoru, vyrostly jich strašně. A vlastně všechny jsou na hranici jako kapacity už, jako, že jsou na maximum. Ale hlavně víš co, já jezdím třeba jako po celé republice a všude, kde se zastavuji nějak v pivotékách nebo jako v hospodách, že jo, tak dost často samozřejmě vedou ty jako mainstreamové značky, že jo? Ale dost často je to už běžný v každém větším městě a nejen ve větším městě. Jsou prostě pivotéky, nebo kde se snaží lidi jako ochutnávat, prostě tu ono, ale ta produkce je tak enormní, že jo? Protože jenom těch malých pivovarů prostě v Čechách je to je tisícovka už, nebo možná 500. A to prostě nejde možnost jako to ochutnat, ale furt je to jakoby zajímavá myšlenka to prostě zkoušet, jo? A jako jasně, dáš to, ale oni taky ty pivovary se v čase mění, že jo? Mění jako receptury, dostávají se někam úplně jinam, takže to je jako taky úplně never ending story. Takže si myslím, že jako taky záleží, kdo to vaříte, protože já strašně věřím na sílu starých prostorů, tomu se říká genius locí. Pivovary na turisticky exponovaném místě vaří většinou mindrů piva, protože ten turista tam přijede prostě jednou za 10 let, dá si ty 3 kousky, zkouší a hotovo. Ty pivovary, které jsou zaměřený spíš produkčně na nějaký export po republice nebo po kraji do hospod, tak jich většinou vaří víc, jako třeba Permon má registrovaných 107 druhů piva, Hasterman. Luboš byl taky za stovkou. Luboš už zkusil taky asi 105 druhů piv. Krušnohorých taky má vlastně vyzkoušenou spoustu. Normálně má asi 14 jako v nabídce. Plus dělá. A taky to je v řádu desítek. Jako těch. Ale pro mě třeba jako patriota je to hrozně jako super věc. Máš být na to hrdej. Ale přijedu do Prahy, do prostě jako zapadlý hospůdky a najednou se prostě zakecám a ty jsi zase Kolová. Ale Permo. Tady v kraji jsou samý dobrý pivovary. To chceme fakt zdůraznit, že to je ta tradice, která je spjatá s tím místem. Protože co bylo spjatý s náma jako tady v těch Sudetech? Nic. Protože to obyvatelstvo prostě v 45. odešlo. Je to vykořeněné. A dosídlo, všichni se sem jako dosídlili, že jo? Takže... Těch pivovarů tady bylo spoustu. Spousty. Je to nejlíp pitelný nápoj vůbec jako. Že kdo vypije 10 litrů vody za večer, jo? No, ale piva 10 litrů vypít někdo dokáže, jako bez problémů. Někdo jo. No. Původní záměr tohohle pořadu byl cílit na pivní turisty, ať už z Čech nebo z Evropy. Živej kraj, pro který to vlastně svým způsobem točíme, krajská destinační agentura, tak registruje nějaký zvyšující se zájem třeba dánských turistů prostě o místní malý pivovar. Tak jsem chtěl tahat lidi z Dánska do Karlovarského kraje, což je super. Ale vedlejší efekt, a neméně důležité je ten... Že se z nás stali pivní turisty. Že možná naučíme prostě ty místňáky chodit do těch malých pivovarů. Určitě. Jo, prostě, že lidi z Kraslic objeví, že tam je Krušnohor. Že víc Sokolováků zase jde do Permona. Víc Mariánsko-Lázeňských do Krůva. A to je dost častý, že posvíceme je Tomáš, že jo? Směřujeme to k tomu, aby všechny ty výrobky byly vlastně toho regionálního charakteru a pokud možná naše. Ty pivovary mají společný dvě věci. Za prvý, že každý je jiný. A za druhý právě to, že do nich chodí víc turisty než místňáci. To doufám, že bychom mohli změnit a trošku v lidech probudit ten patriotismus. Já tvrdím jednu věc, že rybáři a pivovarníci, když to nebudou dělat srdcem, tak to nikdy nebude dobrý. Tu tradici podpořit, to je alfa omega z mého pohledu. Nejenom, že si dáš jako dobrý pivo, ale podpoříš i nějakou tradici v tom kraji. A my ty tradice úplně neskutečným způsobem potřebujeme. Ale mně se hrozně, aniž bych teda chtěl nějakým stylem hejtit, jo, mně se prostě hrozně líbí to, že ty malý pivovary na rozdíl od těch velkých mají v tom právě to srdíčko, že jo. Dobrým sládkem, já myslím, je to o srdci především. Ale kluci, a jak jako spousta těch... Na zdraví, pánové. Oh, děkujeme, jako... Nemáte taky nějakou otázku? Pánové, já bych se vás rád zeptal. Jak vám chutnají regionální kraftová piva v porovnání s produkty plzeňského Prazdrove? To je zajímavá otázka. Jestli mohu? Já jsem začal jako silný píč plzeňského Prazdrove. Ortodoxní ležákař. Já jsem snad i zkusil v řádu
spočítal bych to na prstech, ale právě že jsem měl lipu před tím pořadem. A teď, když si chci pochutnat na pivu, tak si doma dám ipu, apu. To se vlastně nedá říct. Nebych my nemůžeme říct, že je plzeňský prasat špatný, protože to je geniální pivo, když je někde z tanku, nebo je bohužel dobře čepovaný, je dobrý výčepní, tak je to super. Sládek pivo vaří a výčepní ho dělá. Přesně tak. Jsem přesvědčený o tom, že český pivař ještě pořád teprve začíná objevovat výhody, chuť a odlišnost piv z mini pivovaru. Kde a kdy začaly ty malý pivovary vznikat? Dobře, v Karlovarském kraji, to byl tuším rok 2006. Tam začal vlastně ve stejné chvíli Chyše, Permon a Luboš na Velasu, na Velkém Rybníce. A většina těch pivovarů je zatím obrovský příběh, že většinou to byly domovarníci, prostě nadšenci. Prostě jeden uměl vařit guláš, jeden prostě, rozumíš? To jsou neuvěřitelné jako stories. A proto ty lidi, kteří doma vaří, kterých je dneska obrovské množství. Já tuším, že na Facebooku v té skupině domovarníků je přes 5000 lidí. Jako. Takže jenom, kdyby tady bylo prostě v Čechách i polovina. Kdyby třeba 2000, 2500 lidí byli domovarníci, kluci, ať se prostě nebojí s tím pivem jít jako ven. Protože já jsem třeba zkusil nedávno mi dovést kamarád piva. A to bylo neuvěřitelný mixy chutí, který nikdo z těch pivovarů, který já jsem byl, nenabízí. Jo, víš, že si to prostě nalajznu. A kamarád, který zrovna přichází, tak mi donesl čokoládový stout. A ten čokoládový stout byl fantastický. Nebo pivo prostě s zázvorem. Nebylo to vyloženě jako zázvorový pivo, ale bylo to se pivo jenom a něco fantastického, že ty domovarníci fakt kluci, tyhle, nebojte se a alou s pivem ven prodávat a nebát se toho, protože pro ty pivovary je furt prostor. Ty nejsem úplně jistý, jestli ty následující generace budou stejný makoři jako jsem já. Teďka se snažíme, aby se nám vrátilo to, co jsme do toho nasypali. Je těžký z toho domovarnictví se dostat do jako produkce? Finančně. Tam je jediný problém finance z mýho pohledu. Bonus, Karle, bonus. Ty na to musíš mít prachy, musíš mít na to lidi, musíš mít chuť to dělat. To prostě nejde. Všechny ty pivovary v Karlovském kraji jsou postavený na lidech a na tom, že to chtějí dělat. Na tom srdíčku, o kterým jsme se tady před chvíli bavili. Nic z toho není postavený čistě na biznise, jakože se někdo řekl, začnu vařit pivo a vydělám na to majl, a vůbec mě to pivo nezajímá. Tak to naštěstí není. Takže do jakéhokoliv z těch pivovarů půjdeš, tak tam usečíš o srdce, protože to není o to, že někdo měl cash a bude na to vydělávat ještě víc. No. Vůbec ne, kdyby si za to koupil cokoliv jiného, tak bude mít kvalita vydělávat víc. Takže je to vlastně dlouhá trnitá cesta se spoustou klackám pod nohama. Aby bylo by třeba dobrý, kdyby tohle si lidi taky uvědomili a že vlastně ty lidi, kteří to pivo vyrábí, dost často nejsou prostě ty biznismeni, co a vlastně oni ho vyrábí a prodávají relativně za slušné ceny. To si musíme jako zase uznat, že v Čechách je tradice levného piva. A kdyby jsme byli kdekoliv v Evropě, tak to stojí dvojnásobně, trojnásobně. Ale ty kraftový piva na čepu i v lahvích prostě stojí víc, to je normální. Oni se nemůžou dostat s výrobní cenou jako pak někam za to, co prodáváš tady Gambáče a Plzeň. Ale myslím si, že to za to stojí. Ne už jenom kvůli tomu, že chceš podpořit, ale prostě zažiješ něco jiného, exkluzivního. Je tam úplně jiná chuť. Já si pamatuju, jedno z nejdůležitějších jako message z tohohle pořadu je to, že lidi zapomněli, jak chutná pivo. Prostě my jsme zvyklí za těch 40-50 let, co tady pijeme ty filtrované pasterizované piva, na něco, nějaký standard. Většina piv chutná stejně. Tady je nejhorší to, že lidi už za ty roky, co ty velký pivovary to sekají na kvalitě svým způsobem, tak zapomněli, jak má chutnat slad, jak má chutnat chmel a vonět pivo. A navíc to pivo, nefiltrovaný, nepasterizovaný, je prostě zdravý. Je zdravý. Živý pivo, jak řekl můj kamarád Mateus. Je to potravina. Nejoblíbenější moje. Je to vlastně prakticky jídlo. Pivovar je moje nejoblíbenější potravina. Šel byste do toho zase? Samozřejmě. Tak to je hezký. A to se napijem. Co pivo spojí? Člověk nerozděluje. Děkuji moc. A v dnešní době za můj poměrně krátký život, ne, teda 33 let, tak si nepamatuju, kdyby byla společnost takovýmhle způsobem jako rozdělená. Víš, že všichni hnedka mají na někoho nálepku a všichni hnedka ví koho nenávidět a na někoho se ukáže prstem a to je prostě špatný člověk, že ty děláš s tímhle, jsi špatný. A to pivo má tu jedinečnou moc ty lidi spojit dohromady. Proto právě, co pivo spojilo, člověk nerozděluje, jak se říká, to je prostě parafráze na tu svatbu a já s tím
Já se po to jenom podepíšu. A díky tomu, že ty kluci tady vaří super pivo v našem kraji, zaplať pán Bůh za to. Dej Bůh štěstí. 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 Jo, a taky si zapamatujte tuhle znělku, protože až ji uslyšíte příště, budete vědět, že je čas na cestu za pivem. Karlovarském živém kraji živá piva živě zrají, výborný to můžeš najít, na výborný si tu zajít. Pivo máme v kraji, chutí říkat vůbec není. Karlovarském živém kraji živá piva živě zrají, výborný to můžeš najít, na výborný si tu zajít. Pivo máme v kraji, chutný říkat vůbec není. Že pivo máme v kraji, chutný říkat asi není nutný. Máš chuť na bíra? Piva z našeho pořadu najdeš v nový pivotéce Bír a láska v Karlových Varech. Máme 6 řemeslných piv na čepu a v 10 lednicích speciály z více jak 20 pivovarů. To je Bír a láska ve Varech na rohu Moskevský a Svahový.